Na sběrném dvoře ještě neskončili s rozdáváním kompostérů a už se připravují na další změny, které přinese rok 2024. Od 1. ledna končíme na sběrném dvoře se sběrem stavebních a demoličních odpadů. Úplně minimální množství stavebních sutí prostě od toho 1. ledna ještě přijímat budeme, ale bude to opravdu do množství kyblík, menší bedinka. Opravdu jenom malé minimální množství. Města nemají povinnost suť vybírat, přesto Hustopeče jako jedny z mála měst vycházely občanům dlouhé roky vstříc. Bohužel náklady na likvidaci už byly pro město neúnosné a někteří občané této služby i zneužívali. Toho sběru té stavební suti přibývalo postupem času, a to velmi, a zároveň rostly náklady na likvidaci, to znamená ty stovky tun stavební suti, znamenají stovky tisíce korun, které teda město vydávalo v podstatě navíc. Nadále však občanům zůstává možnost objednat si kontejner u městských služeb v případě, že suti budou chtít vyvést více. Současně v Hustopečích sídlí firma, která stavební materiál odebírá. V areálu bývalého zemědělského družstva firma Mohal zprovozuje sběrné místo na sběr stavebních a demoličních odpadů. Má otevřeno každý den, od 7:30 do 15:30, takže není opravdu asi důvod, aby se v Hustopečích suplovali v podstatě jejich činnost. Od nového roku bude v Hustopečích také nově možné odevzdávat plechovky a jiné drobné kovové odpady v rámci pytlového svozu odpadů. Další novinkou na sběrném dvoře, která vstoupí v platnost někdy počátkem příštího roku, spíše teda na jaře, tak bude forma zajištění přístupu na sběrný dvůr jenom prostřednictvím přístupové kartičky nebo kartičky s přístupovými údaji, tak aby jsme měli jistotu, že na sběrný dvůr nám přichází jenom občané Hustopečí.